Tak dámy a pánové, přátelé, řekl jsem, že nebudu neustále točit videa, ale jak vidíte, tak mě opět někdo ne přemluvil, ale zkrátka dostal jsem se k tomu programu, ale je tady už na Facebooku samozřejmě vidět. A já jsem řekl, že si nechám hlavní programy, který mám, ale když si říkám, že tady se nic nemusí dělat, tak to zkusím, no, tak uvidíme. Já jsem si sem dal pouze $2 přes bitcoinovou adresu. Já vás s tím trošku seznámím. Já si myslím, že víceméně snad jednodušší program jsem neviděl. Jo, samozřejmě tento program souvisí s Forexem. Ale vy tady prakticky neděláte nic, jenom koukáte, jak vám sem jdou peníze. Samozřejmě nejsou to žádný závratné částky. Podle toho, kolik vy si vložíte. Maximum je $5000, což si myslím, že neudá nikdo. Ale když si sem dáte dolárky 2, jako jsem teď provedl já přes bitcoinovou adresu, tak vám budou chodit první výplata po hodině $0,44 a pak 11 dní každý den, podívejte se, zde, až zkrátka dostanete vyplaceno a dostanete vyplaceno $4. Jestli sem dáte 20 dolarů, nevím, proč mi to tadyhle píše 4, že veškerý zisk jsou 4, uděláme 10, jo, to už je lepší, už se nám to tady ukázalo. Takže vy dostanete $20. Tady vidíte, že po hodině dostanete na peněženku, nebo respektive tady se vám to bude ukazovat, já vám ukážu potom ty peněženky. Jo, že po hodině dostanete $2,19, po prvním dnu, po druhým, po třetím, po čtvrtým a tak dále. Jináž tento je to oficiální společnost, tohleto registrovaná v Anglii. Sice jsem tady viděl i ruštinu, ale s tím docela se radši šťourat nebudu. Vidíte, že tato webová stránka je zabezpečena. Jo, tady vidíte oprávnění, jo, že s tímto webem je soukromý. Jo, tady si samozřejmě můžete zobrazit cookies, data webu, nastavení webu, jo, a tak dále. Takže tento web je zamčen. Další věci jsou, když půjdu úplně na tu hlavní stranu a pomalinku scrollujeme dolů. Ono tady běží i video, já ho hnedka takhle vykliknu. Tak, běž pryč. Tak a podívejte se, tady máte, já to dám, no tak, hezky do češtiny, že tato společnost má nejlepší obchodníky a z odborníků, kteří mají více než 5 let a vykazují solidní výsledky na mezinárodním trhu Forex. Zde máte kompletní adresu, kontrola registračních údajů, adresu, komplet, co tady vidíte, a certifikát. Samozřejmě někdo si může říct, takovýhle papírku si tady vytisknu, jo, a tak dále. Známe ty povídky, kdo umí si napsat, jen aby někde šťoural nebo nešťoural. Samozřejmě je možné, že tento program tady může být chvíli a může tady být hrozně dlouho, jo, ale co zatím tady samozřejmě všude vidím, jo, tak tady samozřejmě si můžete přidat i svůj názor, jak to samozřejmě vypadá, affiliate program, 3 linie, 8%, 3%, 2%. A víceméně po dokončení registrace jenom 4 jednoduché kroky, které vám ukážu. Můžete mít možnost investovat a sledovat váš vklad pouhým jedním kliknutím. Budete automaticky dostávat výplatu na peněženku každý 24 hodin po dobu 11 dnů, než se zaplní ta částka, kterou jsem tam ukazoval, to znamená zisk 100%. Tak, já přejdu teďka úplně nahoru. Tak, já se teďka odsaď odloguju. A když se podíváte na... Běž pryč. Podívejte se, jak vypadá registrace. Dáte jenom svůj e-mail,
heslo a hotovo. Jo, ono to chce přihlášení, prosím, a když dám registraci, to samý. Jo, po mně už to chce login, protože už jsem tady přihlášený. No tak se přihlásíme a jsme zase u toho. Vloží si tady kdokoliv jakou chcekoliv částku. Jak jsem ukázal, třeba 5, dostanete 10. Tak, dáte depozit, potvrdíte a máte na výběr Bitcoin, Payer, Perfect Money. Přesto to zaplatíte. Vybrat peněženku, zaplatit a zaplatit, jo, to je konečná. Tak, a když se podíváte na afiliate program, samozřejmě velice důležitý je i FAG, otázky a odpovědi. Já to celý nebudu překládat, jako jo, tady si to každý může rozkliknout a jako není to absolutně nic složitýho, nebudem to rozebírat. Affiliate program, tady to vidíte, já jsem registrovaný, když řeknu 30 minut, tak je to hodně. Tak, tady uvidíte i váš link. Pokud budete mít i někoho registrovaného, vidíte, že já tady mám klasickou nulu. A zde si můžete zadrat i samozřejmě výběr. A opět si můžete dát peněženku na výběr opět tyto 3. Já zde samozřejmě nemůžu dát ještě zadat žádnou částku, protože v balance to vidíte, že tady mám krásnou nulu. Kdyby tam byla ještě aspoň 5 předtím, dobrý, tak to beru. Ale není tam nic, jo, takže zde se samozřejmě vybírají peníze. Takže já si myslím, že tento program s tím certifikátem, s adresou Forex, a Forex funguje samozřejmě velice dobře, si myslím, že by nemusel být vůbec špatný, zatím běží bezpečně. Jestli si někdo vloží, já nevím, $10, no tak přijde, nebo ne přijde, ale vloží, dejme tomu 240 korun a dostane $20. Jo, takže kdo chce, můžete se zapojit, kdo nechcete, berte to jako zpestření dnešního odpoledne nebo podvečera a myslím si, že tento program není špatný. Není špatný, já jsem si myslel taky, jsem tady viděl poprvé, co to tady zase lítá za blábol. Tak jak říkám, zkuste, uvidíte. A jo, a samozřejmě ještě jsem zapomněl rychlosti u toho affiliate programu. Tady máte svůj registrační link. Já si ho musím rovnou skopírovat. Jo, nebo tady můžete samozřejmě. Jo, takže to je k tomu programu. Pokud máte zájem, můžete se zaregistrovat. Tady vidíte, že můj sponzor, Ergot, že můj sponzor je Tonda Kolpák. Teď už jsem to prozradil. Takže Tonino, vidíš to, jsem registrovaný u tebe. Tak, kdo se chce zaregistrovat, může. A popřeju jedně hodně štěstí, jak říkám. Žádný čas vás to nestojí nikoho. Takže se mějte hezky a hodně štěstí. Já si myslím, že to štěstí budete mít.